Takže ahoj, já vás zdravím, tady opět Vojta a já vás vítám u dalšího videa ze hry Mafia Definitive Edition. Dneska si zahrajeme teda misi všechno nejlepší, jmenuje jsme hráli dobrou chuť, jeli jsme na obchod se Salierem, tam nás přepadl Morello, pokud jste neviděli, budu rád, když se podíváte a zároveň nevypadnete z příběhu. Takže my jdeme na misi všechno nejlepší. Každopádně jo, dneska je to první video, které vychází po prázdninách, takže by tahle série měla být na prázdniny, tak samozřejmě dohrajeme ji. Já to ještě teda dořeknu, než budeme pokračovat. A doufám, že jste si teda všichni prázdniny užili, já už jsem to říkal i minule, ale dneska teda pro ty z vás, kdo navštěvují školu, tak řekněme, už jste byli týden ve škole nebo 5 dní. Takže jste asi pravděpodobně dělali nějaké také ty třídnické práce, ale to nebudeme rozebírat. Každopádně jsem vám všem chtěl popřát úspěšný školní rok, hodně jedniček a tak dále, ale teď už jdeme na mafii a pryč od školy. Všechno nejlepší. 1935. Setkej se nahoře se Salierem. Takže tahle kapita výjimečně začíná kacenou a tady jsou chlapci, tyjo. Takhle je, čau Luigi. Dobře, jdu nahoru. Ode dneška jsme ve válce. Ok, takže tady už to jsme ve válce, říkal Luigi, a tady už jsou ty takhle hoši nastrojení. Nastrojení, vybavení. Tak, tady, jo, taky to vypadá, tyjo, že bar je úplně zavřený, celý zabarikádovaný. Tady místo Luigiho je frér se samopalem. Tady prostě na stolech všude, ale vypadá to fakt dobře, upřímně, jak jsme ve válce, tady je Thompson schovaný v obalu od houslí, baseballový pálky, fakt prostě jsme ve válce, lidi, teď už to není sranda, jsou zabarikádovaný okna, všude jsou zbraně, náboje a tak, co ty mi řekneš? Je pravda, že Karla odkrouhnul Don a ne ty? Jo, a nebylo to pěkný. Pořád mu tepe krev v žilách, co? Karlovej chmí. No každopádně jdeme už teda nahoru za Donem Salierem, co potřebuje. Tady jsme snad ještě nikdy v Let's Play nebyli nahoře, to vypadá. No každopádně jdem tam. Chlapy máme na místě. Výborně. Takže po něm konečně jdeme? Brzy. Nejdřív ho ale musíme oslabit. Morello má policajty, politiky a dokonce i pár soudců. Nemůžeme je všechny přeplatit, tak je postrašíme, aby Morella sami hodili přes palubu. Stačí odpravit správního pitomce a zbytek si uvědomí, že držet partu s Morellem škodí zdraví. První ve frontě na futrál je tenhle šmejt? Dělo ty. Pořád ho žere smrt toho kluka, takže ten se k Morellovi zády neotočí. Kriste, vždyť nám dává zabrat do 32. Nechte mě ho vyřídit, šéfe. Proč myslíš, že jsi tady? Jiný už to všechno vymyslel. Radní chce s velkou pompou oslavit svoje narozeniny na parníku. Ve fakt velkým stylu chlást ženský ohňostroj. Taky chce přednést řeč novinářům. Jak to má zajištěný? Klasika, jen pár jeho chlapů s pistolem. Nikdo jiný nehne ani prstem, aby tohohle šmejda ochránil. Tak fajn. Petřu se na tu party a ustřeli mu hlavu. Tak se zase uklidni. Giloty je křivák, ale není blbej. Jeho lidi budou všechny hosty kontrolovat. Bouchačku neproneseš. Takže co? Hodit přes palubu, ať se utopí? Nehraj si na chytráka, samozřejmě ho budeš muset odstřelit. Až se dostaneš na palubu, běž napříč. Máme pod palcem uklízeče, který na hajzlíku schoval revolver. A pak už si jenom počkáš. Vmísíš se do davu a dokud se neobjeví giloty, budeš nenápadný. Počkej, než začne tu svůj řeč. A teprve pak mu pošli jednu mezi oči. Chceme to provést veřejně, aby se o tom mluvilo. Jasně. Ale jak se dostanu zpátky na břeh? Na tom už v docích pracujou sám s Paulím. Podrobnosti ti už řeknou sami, tak potom za nima zajdi. Tak fajn. Giloty to má za sebou, šéfe. Po dnešku už ho nebudete muset řešit. O tom nepochybuji, Tome. Buona fortuna, Tome. Takže jo, jdeme. Máme za úkol teda zabít nějakého gilotyho, což je nějaký radní prej, aby jsme, řekněme, vystrašili Morella a aby jsme ho oslabili.
Prostě musíme ho zbavit jeho právníků, soudců, policajtů a tak a následně už budeme mít volné ruce, řekněme. Dostaň se do doku. Asi si nemusím brát žádný z těch aut. Já zkusím, jestli bych si nemohl vzít třeba motorku. Páč na motorce nevím, jestli jsme v téhle sérii ještě jeli a já bych vám to rád ukázal. Jo, máme ji tady, super. Ta motorka upřímně se ovládá trošku hůř, není to asi podle mě úplně dobře vychytaný a lagy, ale je to prostě cool jezdit na motorce, jo. Ovládá se to sice maličko hůř, ale ne zas o tolik, dá se na to normálně fungovat. Takže to nevidím úplně jako problém. Tak, dojedem do doku. Každopádně, jak už jsem říkal minule, tohle je opět jedna z mých oblíbených misí. Takže doufám, že si ji užijete společně se mnou. A hlavně tohle je tak nějak první mise, kde už se začínají dít jako velký mafiánský věci. Doposavať jsme se jenom honili za Kořálkou nebo tak. Ale teď už se začínají dít prostě velký věci. Jsme ve válce s Morelem a prostě už jdeme po sobě. Takže teď už to začíná být drsný. Tak hele, tady zahnem vpravo a už jsme tam. Jo, vidíte, ta motorka se neovládá úplně špatně, ale zase, že by to bylo nějaký jako chválihodný, to taky úplně ne. Tak, tady zastavíme a jdeme za Paulím, teda za Samem, tak najdi Sama, ne Paulího. Tak. A tady už máme nějakou tu přípravu té oslavy. Tak. Tady Sam asi není, tak půjdem tudy. Tak jo, taky nevidím. Jo, on bude tamhle u dveří určitě, jo. Čau Samé, jsem tady. Vypadáš zrovna jako někdo z pozvání. Mám svoje známý, jen v jiných kruzích. Tak já ti povím, co jsem nachystal. Mám tam námořníka, co na tom parníku dělá. Trochu se praštil do hlavy. Ale hadry má neposkoreně. Díky. Jdu ho najít. Tak jo, tak jdem najít nějakého tady námořníka, který se podle Paulího jenom trošku praštil do hlavy. Tak a tady je. Tak, bezva, vrať se k Samovi. Tak jdem za Samem. A co dál Samem? Asi půjdem se naludit, co? Nezapom, musíš být v klidu. Až bude teď už od břehu, běž si pro zbraň. Správce jí zašel na záchod. Jasně. Pak vylez na střechu, počkej na Gilotyho proslov a až domluví, provrkej ho. A jak se dostanu pryč? Paulí půjčil člun. Na konci proslovu spustí ohňostroj. Až se rozjede, připlujeme. Hlavně, abyste tam byli včas. Žádný strach. Půjde to jako po másle. Sekne ti to, Tome. Jestli ty hadry nesprasíš, nech si je. Padnou ti. Paulí má nějak špatně kravatu. Tak, no každopádně jdeme na parník. Nebudem to zdržovat. Jdem na parník. Jsi ten novej? Jo, to budu já. Myslíš, že to zvládne? Že odkrouhne Gilotyho je jasný. Ale jestli se dostane z lodi, bez strážního anděla těžko. Žádnýho anděla nepotřebuje. Má nás dva. Tak pojď. Tak odplouváme, respektive už jsme asi odpluli, až se teda načte. Načte kacenka. Tak, tady někdo umývá okna. A to jsem já, to není jen tak někdo. Jo, zrovna jsem chtěl šurovat hajzly. Pár hostů si stěžovalo. Ty chceš dobrovolně čistit hajzly? To je fuk. Tamhle máš hadr projet všechny paluby. Zeptej se posádky na správce. Ok, jdem schánit správce. Neznám tě od někud? Není možný. Já si nemyslím. Přísahal bych, že tě znám. Nebyl jsi v odborech? Je mi líto, já nejsem místní. Zeptej se, dobrý den. Ale námořníku, strať se odsud. Tak ty mi asi neřekneš, kde je správce, ok. Chcem zeptat někoho jinýho, ven to třeba tady z té strany.
že mi pozvali. Tady jsme napříď, to vypadá, respektive asi určitě. Hej, jsem jenom zvaný. Dobře, jsem jenom zvaný. Co tady píšou? Robert Gioty vás vítá na nádherném narozeninovém večírku, vyplutí, jasně. OK. Projedeme se konce, jasně. OK, takže prostě pozvánka. Respektive nějaký dokument na uvítanou. Tak a tady bychom mohli se zeptat. To ne, ale kdybych si měl vsadit, najdeš ho zlitýho ve strojovně. OK, najdeš ho zlitýho ve strojovně, tak jdem do strojovny. Ještě tady to vypadá, že jsou nějaký cigaretový kartičky nebo tak něco nahoře. Oni budou asi úplně nahoře, ty nebudou tady. Nebudou tady? Čekaj, já se tady chci podívat. Jo, tamhle něco v té kuchyni. Tak, tady máme lodní kuchyni a tady si chci vzít tohle. Vědecké příběhy pozbírám 10 z 20, paráda. Tak a teď jdeme teda do strojovny se podívat, jestli tam ten správce je, opilej. Tak, kudy do strojovny? Asi tudy. Tak, tady seš. A to víš. Ten kvér jsem schoval na hajzlu na zádi. Prostřední paluba. Kde přesně? Opatrovejš. Přímo nad náma. Klíč je tamhle na stole. OK. To nám stačí. Vezmeme si klíč a jdeme pro kvér. Jednou mi řekneš jménem. A budou tě ohlodávat ryby. Jasný? Jo. Jasný. Tak, jdeme pro ten kvér na tu toaletu, co máme tady? Tady se asi nahoru nedostanem, co? Ne, to je jenom další toaleta. Tak. Jo, tady někde by to mělo být, prej říkalo palubu nad náma, takže tady. Už ví, ty patříš Salierimu. A co s tím jako budeš dělat? Tak pro začátek ti rozbiju hubu. Ajajaj. Já tě vidím. Tak pojď. Trošku komplikace, ale nic, co bychom nezvládli. Tak, ještě řekněme, ne, že by to bylo úplně nutné, ale pokusíme se zahladit stopy. Protože já přece nechci být nápadnej, takže se ho tady také pokusím vyhodit ven. A paráda. Bez vás jsme zvládli a tady by to mělo být. Všude tady jsou lékárničky, což mě docela uklidňuje. No tak. Kde kurva jsi? Tak, super, máme kvér. Najdi výhodné místo. OK, jdem hledat výhodné místo. Takže vylezem tady ještě o palubu vejš. Tady jsme, koukám, takhle úplně na zádi. Tam je vepředu, on asi bude mít ten proslov. Tady nahoře to vypadá, že je kapitánský můstek, jestli se nepletu. A tam přesně my asi potřebujeme. Jo, tady je kapitánský můstek s kormidlem, to vypadá. Sice tady odsaď teda není moc vidět, jo, ale budíš. Tak, a jdem hledat to výhodné místo, ono bude asi tamhle, jo, přesně tam. Tak, bezva, tady to vypadá na ty ohňostroje. Tak, a tady je to výhodné místo. Tady na ní máme krásný výhled. Doufám, že se bavíš. Dokud je otevřený bar, pane. Jasný, dej si jednoho na mě. Rád vás tu vidím. Upřímně jsem tam nahoře docela nenápadnej. Tak, počkáme, až začne mluvit. Počkáme na ohňostroj. Tak, tady koukám spousta lidí. Krušná doba. Před třemi lety nás opustil můj drahý
A tak jsem si chtěl jenom zkusit, kam to plus minus míří, a vypadá to, že mě trošku někdo zahlídl, ale v pohodě. Zvané organizovaný zločin. Od té chvíle žijí jen proto, abych tuhle chorobu vymítil. Dnes bych rád oslavil dvě věci. Mé 50. narozeniny a lepší zítřky pro Lost Heaven. Vyženeme zločince z našeho města. Ať se utopí jako krysy. Děkuji vám. Děkuji vám všem. A nyní ohňostroj. Nyní ohňostroj, tak pojď ohňostroj. Tak, ohňostroj už jede, tak jedem. Good, good. Dobrý, paráda, to jsme zvládli krásně. Uteč k člunu, no to už asi tak rychlý nebude. No, tady to vše bouchá. Já tam nevidím přesto. Ale oni asi taky moc, ne? Dobrý. Další down. A je tahle mise se mi fakt líbí, jak to je celý na té lodi. I právě s tím ohňostrojem a tak. Hele, já si možná vemu lékárnicu, páč dole už si ji pak nechci brát a sem už se pro ní vracet nebudu určitě. Jo, aha, ty jsi tady, sorry, já jsem tam asi zastřelil mém plavčíka, tak to se mu omlouvám. No tak, já potřebuju ven, ale jo, aha, já musím jenom tudy, jo. Tak, to jsme sice pár ran schytali, ale v pohodě. No, tohle se moc nedaří. Konečně. Tak, pojď, vylez. Jo, tam seš. Tak, další down. Další down. I když, aha, to nebyl on, ty jo, já nesmím zabíjet civilisty, to vůbec není čestný. Ne, že by mafie byla čestná, jo, ale stejně. Tak, další down, a teď by se mi celkem šikla další lékárnice, upřímně. Tohle se mi moc nepovedlo, tahle akcička. Ty jo, to možná dopadne dobře. Chvilku počkáme. Chvíli nebudeme nic zkoušet, tak pojď. Dobrý. Tady nikdo není, tak opalubu níž ještě. Já nemám problém. Tak, další down. A to jsou, tady je Pauli se samým, super, tak ještě tamhle toho zkusím vyřešit. Já se omlouvám, že tam nenaskočím. Super, tak jdem tam. Rychle, Ečko. Bezva. Tak a my jsme tímto dokončili kapitolu nebo misi, jak chcete, všechno nejlepší. Já doufám, že se vám teda líbila. Každopádně já už se s váma teda pro dnešek rozloučím. Nezapomeňte se přihlásit na náš Discord server, odkaz na ní máte dole jako vždycky v popisku pod videem. Mějte se hezky a zatím ahoj.